Takže dámy a pánové, já jsem Atlet a vítám vás tady u nového videa a dámy a pánové, dneska jsme tady zpátky u hry GTA San Andreas, konkrétně jsme na serveru VTLS a hrajeme teda San Andreas Multiplayer, to asi každému došlo, no a dneska nás opět čeká plnej nabitej díl eventama, takže určitě se do toho můžeme rovnou vrhnout, nebudeme to vůbec zdržovat a já doufám, že se na to těšíte a pojďme rovnou se připojit na jeden tady event, který se jmenuje Cops and Crook, přišel jsem na takovou dost dobrou vychytávku, kterou mi tady někdo poradil a to je příkaz Event Info, jo? protože příkaz Event Info udělá to, že vám ukáže vlastně úplně všechno, co o eventu potřebujete vědět. Máme tady, kolik máte hráčů na eventu připojených, kolik je zápisný, kolik je výhra a kde je dokonce start eventu, jo? takže je tady úplně všechno, ale to nejdůležitější, co pro mě je, jakožto pro neznalce všech eventů, je tady ukázaný nebo popsaný úkol vašeho eventu, který právě teď hrajete a tady v tom v konkrétním případě je to teda sejměte kriminálníky. Jak jednoduchý, ale přitom zábavný. Tak jo, počkáme do startu eventu, jinak o, samozřejmě tenhle tento event info se neaktualizuje samo. Vy ho musíte zadat znova ten příkaz, abyste to tady viděli a tady nějaký týpek za mnou mě vysvicuje. Kámo, proč mě vysvicuješ? Dobrý, začínáme event, pecka, to se mi moc líbí a jdeme teda sejmout kriminálníky. Tak pojďme na to, jsme tady teda ve městě, naštěstí hrajeme za policajty, protože jsem za kriminálníka úplně hrát, i když počkejte za aby to možná bylo lepší. No, to je jedno. Jaký máme sejmout? Když my nemáme žádnou zbraň a tak to nevím, možná jako sejmout jenom naším autem, ale netuším. Pokud se nepletu, tak oni nám, před náma asi budou zdrhat. Teda to před. Jo, takhle pozor my můžeme dokonce vystoupit z auta. No, tak to se mi ale ovšem hodně líbí. Tak jo, pojďme na to. A kde máme kriminálníky tamhle vzadu, máme spoustu kriminálníků. A my je chceme všechny sundat. Tak jo, jo jsem asi teď moc daleko, co? Tak jo, pojďte, pojďte už ani hnout, už... Ne, kámo, ty jsi byl můj štít a ty jsi vody leko, jako jo? No tak to ne. Ježiši Kriste, otca. Kámo, otco, schovám se za tvoje auto, pokud tě mi to dovolíš, tak super. Já absolutně nevím, jaký tady ta zbraň má dostřel, ale vypadá to, že ne takovej, jaký bych ho potřeboval. Jo, vypadá to, že nic moc teda, no. Hele, oni utíkají furt někam pryč. Hele, borci, nechte toho. Vykašlete se na to a prostě se nám zdejte. Já teda upřímně, když se na to tak koukám, tak jako policajt nevypadám. Jo? <laughs> Já spíš vypadám jako ten kriminálník, ale tak dobře. A tady nalevo máme nějakýho zrádce. Ukažte, kde je sakra. Risk je zisk a v tomhle případě to určitě bude zisk. A nebo taky možná skončí mrtvej. Tak, trošku tady se posuneme, výborně. No a teď bychom měli být asi na dosah, jo, jsme na dosah kriminálníkům. Ale, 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 borci, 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 borci. Ne, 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 teď už jsem to skoro měl. Ježíš Mara, citlivost myši, to je úplný peklo. K někoho jsem trefil, nevím, jestli jsem ho. Jo, už jsem ho dokonce zabil, pecká. Pojďme se přesunout blíž, protože, o, jo, tak úplně jako na sloup asi nevylezeš, který nemá ani vršek. Tak o, kde máme sakra další nepřítele. Tak vůbec se to nesmíme bát, hlavně, jo? Vůbec se toho nesmíte bát, protože když se toho bojíte, tak nesmíte do lesa a tím pádem prohráte tenhle ten event a teď jsem řekl úplnou blbost. Trošku křížová palba. Výborně dokázali jsme ho dostat. Kriste, tenhle ten event mi opravdu jde. A máme tady poslední dva soupeře. I když je teda nevidím, já se podívám na mapu možná. Vyhráli jsme 45 000 dolarů. Jo, vlastně ono se to, ta výhra se podělala mezi všechny, no, není to takový zázrak, ale tak jako 45 tisíc dolarů ujde, no, tak jako aspoň něco, aspoň něco málo. Když jsem teď tady viděl to kasíno, protože jsem teď kolem něj procházel, tak mi došla vlastně jedna věc a to ta, že se zvedly v automatech výhry, takže minule, jak jsme měli ten kasíno speciál, tak tam ještě ty výhry nebyly nastavený tak vysoko a nemohli jsme se tím úplně živit jako profesionálním gamblerstvím, ale server teď to vyřešil takže prostě zvedl tady nějak ty výhry a proto vy už můžete být profesionální gambler a můžete se tím dokonce tady na serveru uživit, což je samozřejmě pozitivní to je vel, velký pozitivum, kdo by nechtěl být profesionální gambler že, a pozorovat jenom automaty. Tak jo, půjdeme se přesunout dál. Výhra je 630 tisíc dolarů, zápisný bylo 30 tisíc a úkolem v tomhle eventu je, že máme prostě umístit výbuštinu na místech ve skladišti. OK, docela jednoduchý úkol. Uvidíme, kde bude ten háček. Ty krásy, je tady 22 lidí, jo. Mm, tak to je dost slušný. Pojďme tam umístit tady nějaký ty bomby, počkejte tak, opatrně, opatrně kámo, mohl bys mě, tady to není zá závod mezi náma, jo? To je závod mezi náma a nepřátelema, nebo není snad? Zabraňte nepřátelům, aby neškodnili výbušninu. Jo, my už jsme ji položili. Jo, my už jsme ji položili. Pozor, ty kráso. To šlo nějak rychle, mám asi zas hold, dobrý tým, tak počkejte, opatrně, opatrně, no kámo, polévko, tak ty jsi tam vles, jak kdyby se nechumililo a nedopadl si úplně dobře, víte co, Zakempi, zakempíme to tady u týhletý bomby a uvidíme, jestli se na nás někdo přijde tady podívat, víte co, tak, bum, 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 výborně, zase zaskočíme zpátky, dostali jsme malinko našleháno, ale nevadí to, jako, hele žijeme jenom jednou, musíme ochránit tady o, bombu za každou cenu. I kdyby nás to mělo stát život, tak pojď, bum, jednoho jsme aspoň zabili. Výborně. Jako další event jsem zvolil event s názvem Derby, což je úplně nový event tady na Votelusku. A když si dáme teda event info, tak uvidíme, jasně máme tady, kolik máme zatím výhru, dal jsem zápisný 30 tisíc, což je taková ta střední, dejme tomu, cena zápisného, takže je to i pro ty chudší hráče tady na VTLS, teda myslím, <laughs> doufám. A úkol v eventu je prostě dostat ostatní hráče pryč z oblasti, jinak řečeno, lajsk řečeno, dostat hráče do vody, jo. Vytlačit je tady z té plošiny, ona je docela velká, já vám ji ukážu, ale musíme je prostě vytlačit do vody. A je to docela zábavný event, mě osobně dost baví a hráči ho mají taky rádi. Ups, trošku jsem to zaspal a <laughs> stál jsem teď chvilku na místě, no nevadí, už zase hraju, ale Jakub najednou změnil a napsal, jaj, ty jsi fake. Kámo, tak jestli budeš koukat tady na to video, tak zjistíš, že jsem opravdu fake nebyl a taky tě zdravím, no, no, tak to... Ne, panebože on mě schodil hned během pár sekund. To snad není možný. No, jinak tenhle ten event je docela dost zábavný, akorát se mi teda úplně nepodařilo přežít dlouho, jo. Přitom, když jsem to natáčel pokus předtím, ten vám jsem možná, já bych vám ho sem strašně rád dal, ale já jsem natáčel dohromady zvuk ze hry plus zvuk z mýho mikrofonu a nedopadlo to úplně dobře. Jelikož atlet se nikdy nevzdává, tak si tenhle ten event dáme ještě jednou a já věřím tomu, že tentokrát to zvládneme a dostaneme to do zdárného konce. Takže pojďme na to. Já počkám, než to samozřejmě začne, nebudeme to tady vůbec zdržovat a vidíme se tady za chvilku. Začínáme za nějakých 6 vteřin, což už je opravdu jenom malinký moment. Tak jo, pojďme na to. Já jsem zvědavý, jestli tentokrát dokážeme přežít the deal. Zapomněl jsem vám taky ukázat to, že vlastně tady je i turbo, který můžete použít, nebo ne turbo, ale Nitro, o, který vám samozřejmě, no tak teď jsem ho teda zapnul opravdu ve správnou chvíli, no jasně atleté. Teď se určitě nehodilo, no, tak zrovna v tuhle tu chvíli se úplně nehodilo, ale jo, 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 dokázali jsme ho, pojď, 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 vyautujem ho, ne, nevyautujem ho, nevadí, no, nic, o, tak se nám to nepovedlo, tak jak jsem čekal, máme soupeřů 8, což je fakt málo, a pojďme, ty kráso, viděli jste to, viděli jste tuhle akci, No tak to ne. Tak atlet je normální zabiják, jo. Na to, jak jsem hned v tom, co, v prvním, co jsem nahrával, vypadnul, tak teď jsem to docela zandal, tady si myslím slušně. Opravdu si, kámo, myslíš? Opravdu si tam ten týpek myslel, že mě nabejtí, jo? No tak to snad, to si snad nemyslel. A máme už jenom dva soupeře. Ty krásu, že bychom vyhráli, že bychom to dokázali vyhrát na ten event. Já si myslím, že to vyhrajeme. Podívejte se, máme teda dva soupeře. Dva soupeři jsou, no tak chlapče, tak to na mě vůbec neskoušej, tohleto. Uh, no, tak tenhle ten mě taky bejtí, že jo? Výborně, dokázali jsme to úplně bez problémů přežít. Nevím, proč v oba dva jdou po mně. Co jsem jim tak strašně zlýho udělal, ale... Uh, jo, aha, nejdou po mně dobře. Kluci, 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 kluci. No tak tohleto je opravdu uh, trapný. Tohle je opravdu trapný, tak ujedeme co nejrychlejiš pryč, ne, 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 super, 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 rychle odjížděj pryč, atlete, pane bože. ne, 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 nech se hlavně teď schodit, ne, nechce schodit, buď hrdej na to, co máš a, o, ne, pane bože, oni jdou oba dva po mně, nebo spíš takhle, jako hrajou hodně takticky minimálně, prostě se na to podívejte, oni hrajou tak moc takticky, až prostě je to nuda, jo, takže počkejte, víte co, normálně to rozseknem, tady to nečekal, tady to nečekal, jo, to jsem taky nečekal, že ho nesundám, já jsem myslel, že ho sundám, ale tak nevadí, a chlapče, teď seš můj, teď seš můj a bum a seš tam, seš tam takže máme posledního soupeře, tady toho jsme vyřadili a kde je teda ten poslední soupeř, jo ten je tamhle OK, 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 OK. Tak jo, pojďme na to. Pojďme to, kámo, uzavřít. Pojďme tenhle ten event uzavřít a kde seš. Já, mě normálně strašně znervózňuje, když toho soupeře jako nevidím. A konkrétně tady toho, ten je furt někde za mnou. No pojď, no pojď, no pojď, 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 pojď. Tak, jen pojď za mnou, jen pojď za mnou. Teď ho trošku musíme zmást, tak výborně, krásně jsme to dokázali vybrat, ale hej kámo, mohl bys mi přestat jezdit za zádama furt. Tak a teď je ten moment, kdy jsem myslel, že to zvládneme, ale nezvládli jsme to. Teď ho prostě vyndáme. Teď ho musíme vyndat. Teď nebo nikdy. Teď nebo nikdy. Tak spíš podle mě nikdy než teď. Asakra, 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 to se mi vůbec nelíbí tohle. No tak pojď, chlapče, pojď, chlapče. Mm, tak mě sundal. Dobrý nic. Skončili jsme druhý na tomto eventu, což si myslím, že je dost dobrý umístění. No nic a pánové, já si myslím, že by to mohlo být všechno pro dnešní video. Pokud se vám dnešní video líbilo, určitě tady zanechte like, napište nějaký komentář, co bych třeba měl dělat příště v nějakým specializovanějším videu. No a bylo by to úplně všechno, tak jo. Mějte se krásně a ciao, ciao, ciao.